Pan Stanislav Folvárečný, náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje, tak jak důležitý je kontinentální pohár a celý ten dnešní den pro Moravskoslezský kraj? Tak já si myslím, že kontinentální pohár je přirozeným vyvrcholením toho, co se tady v Ostravě v minulých letech dělo, to znamená, myslím tím zlatou tetru, takže je to pochvala za to, že Ostrava pořádá tak nádhernou atletickou soutěž, jak je zlatá tetra. No a pokud součástí kontinentálního poháru je i soutěž dětí, tak nemůžeme si nic lepšího přát, protože sportování dětí to je zdravý způsob života, takže jsme moc rádi, že i součástí kontinentálního poháru je tato akce, soutěž kontinentu, a že se do toho zapojují základní střední školy. Překvapil vás zájem nejen dětí, ale i celé veřejnosti o ten kontinentální pohár? No tak já si myslím, že Ostrava je zvyklá na nejlepší atletické soutěži, na nejlepší atlety, tak přirozeně si to Ostrava zaslouží a doufám, že opravdu stadion bude plný jak na tetře a uvidíme to nejlepší, co je na světě v atletice, protože už je potvrzená účast mistrů světa, takže skutečně se na to těšíme. Jak vám osobně se líbil ten dnešní kvalifikační závod? Tak když sportují děti, tak mně se to vždycky líbí, protože jsem učitel tělesné výchovy. No a když děti ještě můžou soutěžit a některé vyhrávají, tak je to super. Je to obrovská motivace pro pohyb. Kdybyste měl nalákat fanoušky, aby si ještě koupili vstupenku, pokud váhají, tak na co byste je nalákal? Uvidí něco, co Ostrava neviděla a zase v budoucnu asi dlouhou dobu neuvidí. Tak pokud chcete vidět to nejlepší z atletiky na světě, co je, přijďte na Vítkovický stadion v září. Děkuji moc za rozhovor.